If you want a left, if you want a down, it doesn't matter. So if you know who the stone has to say, then your mother come to let a candle on your grave. Then you had a good boy all the way. You had a prophet all the day. And you know the best. You showered this boy. You didn't kill a fly. You didn't kill yourself. But you know, that your scandals will be red. And you know, don't you lie without a sense of
Čau, já vás tu vítám a rovnou se zeptám na začátku, jak se vám tady dneska hrálo u nás. Dobrý den, takže kapela. Ahoj. Zdár. Ahoj. Hele, hrálo se nám tady krásně, fakt jsme nečekali, že to může být až takhle příjemný a v takhle jako dobrým rozpoložení takhle skvělých lidí. A větu rozvitou mám začít, no? Dobrý, no, takže my jsme se měli, to je historka. Mm-hmm. Jo, a my jsme se měli a my jsme včera měli zkoušku a šli jsme z té zkoušky úplně jako do píči, ty vole, prostě to byl jako její průser. A dneska ráno stáváme v 6 hodin, jeden pozdě, prostě David čeká prostě na tom našem místě, kde prostě my jsme se měli setkat. Jako vždycky. Jako vždycky, my bereme tágo, protože už nestíháme prostě samozřejmě tramvaj. A já prostě sednem do toho auta a říkám, tak jo, tak pojďme prostě, pojďme si pustit ty nahrávky z toho včerejška. A všichni úplně, nikdo nemluví. Ty krávo, ty vole, to bude poprava, ty vole, to bude taková poprava, ty vole. No a nakonec to bylo úplně nejlepší, protože jste prostě skvělý tým a udělali jste nám to nádherný, no. Tak snad, jako jsem zvědavý, až to uslyším, no. Super, to jsme moc rádi. Vy tady v této sestavě nehrajete dlouho. Tady ta skupina se postupně tak nějak jako proměňovala, ty jsi vlastně začínal s Johankou, teď momentálně už jste tři, jak vlastně k tomu došlo tady k těm změnám? To je dlouhá story. To třeba věc, já jsem si dával po výšce, jsem měl hromady času, říkám si, to dám si inzerát prostě na hudební bazar, což je asi nejhorší jako sociální sítě jako pro hudebníky, co může být, protože člověk jako něco zhání, lidi mu nabízejí úplně něco jiného. No a tak tam mám jako prostě inzerát, hele, scháním jako kaporu, co hrát si tady tyhle ty věci. A píše mi Václav, plně jako random se mě přidá na Facebooku, nevím, kdo to je, a hele, pojď na pivo, jdem si zahrát, jo, říkám, to je nějaký jako shady prostě. Hele, a šli jsme, zahráli jsme si a já jsem prostě říkal, OK, tyjo, tak je to divoký, jako bude to punk, ale jako... David, no tak tyhle prostě, co jsem říkal, post-punk, vole, a ty tady přijdeš takovouhle brdkou. A dobrý to, vole, no, tam je. Teprv, já jsem se po to nikdy nikoho neprosila. A jednoho dne vás vytáhl flašku vína a kytaru a říká, hele, potřebujeme někoho do kapely, pojď. Ne, to bylo jinak, počkej, ty vole, to bylo jinak. Tohle... A já říkám, hele, Michaelo, my spolu chodíme, prosím vás, jo. A já říkám, hele, my spolu chodíme rok a já jsem tě nikdy neslyšel zpívat. A ona, no tak si zajedem do zkušební třeba příští týden a já sundávám za pětí kytaru prostě ze zdi, otvírám flašku vína, říkám, teď tady prostě zpívej. A ona skvělá, prostě zpívá, že jo. Za týden máme zkoušku s kapelou prostě. Super. A on říká, já nemám rád, když tady někdo jenom jako zpívá a dělá křoví. Hele, tady máš synťák, na to se naučíš, prostě hraj tam tohle. A po půl roce nám vypadl bubeník a Václav, hele, já tě naučím na bicí, to zvládneš. A za měsíc jsme měli první koncert s bicíma v mým podání a byl to hrozný drill. On je fakt přísný, ale umí naučit. Jako občas to je taková zajímavý, že vlastně jak ti dva spolu chodí a já tam mezi nimi jako stojím a jsem prostě občas prostě jako... Katalyzátor. Jako mediátor slash jako katalyzátor. On tam stojí, on tam stojí, se říká, prosím vás, můžu prostě hrát. Klid, jako to si nechte na dom, prostě a říkáme tady, jako, že občas jako nejím, jak se chovat, tak tam jako stojím, počkám, až to, jak to bouře přejde a... To zase není tak... Ne, jako bouře to není. I did not sign up for the drama. A co děláte vlastně ve svém životě, když nehrajete, myslím tím třeba profesím a tak, čím se živíte? Jo, to je ta otázka, co si nechtěl dostat. Prosím vás, tak já dělám v módním průmyslu, italském ještě k tomu, teda, jmenuji se to Calcedonia. Dělám tam dlouho a je to jako super, ale je to hodně stresující. A starám se jim o počítače, no.
nic zábavného extra. To já jsem se přesně rozhodla, že nechci strávit svůj život u počítače, takže jsem šperkařka, zlato, stříbro, drahý kameny, minimální kontakt s lidma, a když už, tak je to, protože po mně něco chtějí, co jim udělá radost, takže to je lepší než práce na úřadě, co jsem dělala předtím. To je super. Já jsem po Gimplu stál před takovou volbou, jestli jít za srdcem a jít na žurnalistiku, nebo se nechat přesvědčit rodičema, jakože musí si vybrat nějakou normální pořádnou práci, tak jsem skončil na ČVUT na strojárně. A nakonec mě to jako baví. Jako nakonec mě to jako baví. Jako baví. A rodiče jsou pyšní. Rodiče jsou pyšní. Pozdrav rodiče. Ahoj mami a tati. A dělám teď ve firmě Průša Research, co se tak zabývá výrobou, nebo výrobem 3D tiskáren, konstruktér. Takže vlastně a zároveň utíkám jako ke kapale se jako, nevím, nějak se jako vybuřovat jako týmy, to moje jako umělecký já, no, jakože prostě hledat jako nějakou rovnováhu mezi nějakou jako, nevím, obživou a obstarávání si jako peněz na nájem a nějakou jako zábavou a tak nějak jako to mám. Ty, Václave, už jsi měl i kapely předtím, jsi docela jako dlouholetý muzikant. Je to vaše první jako kapela, ve které hrajete, nebo máte taky nějaké zkušenosti z dřívějška? Já jsem měl kapelu na střední škole právě, a to tady jako byla motivace si, nevím, kupovat hudební nástroje pro to, aby jsme, nevím, si hledali vztahy prostě, jako jo, prostě kluci s kytarama, že jo. No a to jako to po Gimpu skončilo, protože samozřejmě jako... Našla si z holku. Jo, jakože prostě OK, už nemusím hrát kapele, no a pak jsem jako přišel do Prahy a měl jsem prostě tak jako velký oči, že jo, tady si prostě najdu jako kapelu, ale místo prostě nějakého povyražení jako po koncertech jsem dělal výkresy, no, takže to pak jako, když jsem dodělal tu školu, tak jsem právě jako OK, jako prostě najdu si kapelu, našel jsem si Václava, no. Tady máš, tyjo, ne, já jsem ještě před rokem nedělala hudbu nikdy nijak vůbec, já měla vždycky trojky z hudebky, protože jsem si tam malovala, protože jsem sněla o svý umělecký výtvarný kariéře a rozhodně ne o hudební. A Václav je dobrý v tom, že prostě umí lidi dotlačit k různým věcem mimo jejich komfortní zónu, ať jde o cokoliv. Takže se to všechno takhle stalo úplně, aniž bych to měla v plánu, no. Vy už jste tady trochu nakousli, že vlastně už nějaké koncerty za sebou máte. Pár, no. A co vlastně chystáte do budoucna? Hele, deska vychází, deska. Jo, máme teďka v Loděnici, vyrábí EPčko, máme tam 4 songy, které jsme nahráli minulý rok, ještě teda tehda s bubeníkem. Kolik tady bylo? Z nich dvě? Dvě z toho, možná dvě. Dvě, no. Možná jedna. Nebo dvě. Tady z toho budou, tady no. A my to jsme hráli ve čtyřech. A vlastně prostě něco jsme říkali, tohle. Čekali jsme prostě nějaký label, nikdo se moc neozýval, tak prostě jsem se jednou ožral. A šel jsem za Henkem z Kill the Dandies a říkám, hele Henku, prosím tě, já s ním hraju v kapele taky mimochodem. To je taková ta sranda kapela. A říkám mu, hele Henku, my bychom chtěli udělat album, nechtěl bys nás to, prostě nechtěl bys tam, je to Drag Me Records na tom albu. A on říká, je super, mně se to líbí, prostě nádherný tohle. Tak jo, druhý den, já jsem ani nevěděl, jestli to bude pamatovat nebo ne. To bylo na Šinveldových narozeninách 70. A on říká, hele, prostě druhý den mě posílá prostě tohle, takhle prostě informace a už to šlo do presu prostě a teď 6.4. budeme křtít v Praze album. Bude to v Unijazzu, ještě tam budou s námi hrát Rány těla, The Lazy Eyes a jedna berlínská kapela nejspíš. Těšíte se? Těšíme. No, velice. To třeba mám jako... Já doufám, že to stihne teda. Třeba taková jako věc, jsem měl půl roku zpátky sraz ze střední, všichni se tam jako předháněli jako řečma, kolik mají dětí, a psů. Kolik psů, jaký mají tepelný čerpadla, taky jsem tam byl. Hypotéky. A já jsem si říkal, tyjo, co tam jako mám vykládat, a jsem tam jako úplně se těším na ten další sraz, až tam přijdu s tou plackou, jako hele, prostě sorry, jako ty vole, můžeš mít jako tři bulldoky, ale tohle jako... No, je to dobrý prostě, když kdykoliv prostě takhle máš tu desku a jakože hej, tady to bude,
A i když to nemáš rád tolik jako... jako by, bys měl mít, tak hold, prostě to tady je. A je to super pocit. Jo no, prostě takhle to je a bude to venku. No. Brzo. Skvělý. Vlastně venku už je, jsme asi 3 týdny zpátky jsme pouštěli ven z první single, takže to už je... Jo, to je single, který jsme vydali klip. A to bylo úplně super, jo, že jsme to prostě udělali na koleni nějaký klip, prostě měli jsme tam prostě skvělýho fotografa, který prostě řekl, hele, tohle je cit prostě pro atmosféru, všechno, skvělý klub, prostě jo. Díky všem lidem, prostě, kteří nám to pomohli jako uskutečnit, protože prostě to bylo spousta lidí, všichni to dělali zadarmo a je to prostě nádherný a fakt se cítím jako zavázaný všem. Super, tak moc děkuju. Já vám přeju strašně moc úspěchu a ráda se zase s vámi někdy uvidím. Tak se mějte. My taky moc děkujeme. Těšíme se. Čau. Tak čus. Čau.